Takže zadarmo udá. Řekni mu, já jsem ráda. Káťo, už to nefoť, prosím tě ne. Ten striptease je taky 50. Ty to točíš, ne? Hele, já... Káťo, netoč to. Jo? Protože nemůžete to nikomu ukážeš, já to nechci. MySpace, Vero, MySpace. Toč to. A jich tam nic nemá, odkryj aspoň kde něco má. Dobrá. Teď je velký mouka, dělat prostej. Ale já jsem myslel, aby zvednul i tu podprsenku, že jo? Pod tím bříškem už vidět není. No to ale to ani potom podprsenkou brouku, jako. Tak mi netvrdí to šlikej. Ale Káťo, nechoď mě, protože já mě se jenom oko přibírá, to nechtěm jako. Takhle tě se vysedí. Protože... Je frele. Protože... Ale nebo schovat do píči, klidně. No a potom se to jako do té tví. Ne, do té kacky. No to jako nemůžu, ale... No tak ale mají snad jako do píči nebo do tví. Káťo,